Salve priatelia, adepti šermiarského umenia. Som Peter Koza, slobodný majster šermu školy historických európskych bojových umení Magisterium, čo znamená, že to, čím sa zaoberám, sú bojové umenia orientované hlavne na históriu našich európskych predkov. Snažíme sa vychádzať z poučky starých majstrov, ktorí hovoria, že to, čo sa človek naučí, môže získať z kníh, od učiteľa, s životnou skúsenosťou alebo vyšším osvietením. Ja dúfam, že táto kazeta bude pre vás takým poučením, že tých, ktorí začínajú, nasmeruje a tí, ktorí sú už na ceste ďaleko, si budú môcť svoje vedomosti porovnať s tým, čo ponúkame. Bojové praktiky, ktoré predvádzame a ktoré sa budeme učiť, sú rekonštrukciou historických bojových umení podľa starých šermiarských kníh a s použitím materiálu, či už archeologického alebo rekonštruovaného, sa snažíme dosiahnuť čo najväčšiu autenticitu. Pretože sú to nebezpečné postupy, boli by sme radi, keby adepti pochopili a akceptovali všetky bezpečnostné pravidlá, ktoré sa budeme priebežne nimi zaoberať v dianí, ktoré budeme spolu nacvičovať. Zároveň by som chcel podotknúť, že akékoľvek inscenovanie, ktoré z toho povstane, vychádza alebo bude vychádzať zo skutočnej znalosti bojového postupu. Aj takýmito postupmi sa budeme v závere tejto práce zaoberať. Na záver by som chcel ešte povedať, že celý postup, ktorý je v tejto kazete obsiahnutý, je začiatočnícky postup. To znamená, ten, ktorý prichádza nepripravený a dôsledne dodrží pravidlá tejto kazete, mal by sa naučiť základy šermiarskeho umenia, ale základy. Zároveň osobný styk s učiteľom je v mnohom ohľade neoceniteľným prostriedkom na doplnenie vedomostí. Takže keď človek, ktorý by chcel sa učiť len podľa kazety, bude praktizovať bojové umenia, riskuje, že mnohé veci zostanú pre neho predsa len uzavreté. Súčasťou, keďže ide o meč a štít, súčasťou celej kazety budú aj sprievodné zbrane toho obdobia, pretože to spadá do najstaršieho obdobia ľudskej histórie a pre nás vlastne prvé materiály na túto tému pochádzajú z 13. storočia. Takže bude to oštep, bude to sekera, bude to meč a bude to štít. Hlavní zbraní pro boj s mečem a štítem je sečný meč. Má obou straně broušenou čepel proseky a pro bodání hrot. Tímto hrotem, ač nevýrazným, lze účinně bodat, a to jak ve směru paže, tak i v pěstním držení, kdy osa čepele svírá s osou paže úhel. Bodnutí vedená v této formě jsou bodnutí v úhlu nebo z úhlu. Uchopíme a zvedneme-li meč, pak na soupeře směřuje takzvané pravé neboli dlouhé ostří a od soupeře rubové neboli obrácené, krátké nebo i zpětné ostří. Činnými částmi sekery jsou především listové ostří a tupý mlad v týlu ostří. Je to dvojčinná zbraň. Meč může účinně zasáhnout i bez nápřahu, sekera nápřah až na výjimky potřebuje. Oštěp je zbraň téměř výlučně bodná a metací. Při bodání jej můžeme držet jako kopí nebo jako oštěp. K meči se ještě vrátíme. Pochva meče je obepnuta řemením opasku a tento propletenec vytváří závěsník kolem pochvy meče. Je dobré, cvičíme-li s mečem opásaným, protože tím získáme návyk, jak šermovat bez toho, aby nám pochva na opasku překážela. Typickým štítem pěšáka je štít s pěstním úchopem. Jeho ovládání směřuje k tomu, aby jim bylo možné otáčet a dle libosti krýt kteroukoliv stranu těla. Rovněž zadržovat nebo propouštět údery a seky soupeře. Tím, že se štít postaví měkce, povolí plánovitě pod úderem, který je usměrněn tam, odkud jsme tělem zrovna uhnuli.
Zbraň soupeře se sveze do prázdna a obránce kromě toho, že šetří svůj štít, nemusí ramenem se štítem pohltit energii úderu, který projde. Útočník sám je pak donucen tlumit energii svého seku. Dvouúchopový jezdecký štít mívá zhusta také pěstní uchopení, ale především má dva úchopy, které obepínají předloktí a umožňují rukou se štítem krýt a současně držet otěž a vést koně. Má větší stabilitu úchopu a lze jej pověsit na rámě nebo na záda. Důležitým typem ve vývinové řadě štítů je normandský mandlový štít, poskytující specifickou ochranu svým hrotitým výběžkem. Specifikem gotického štítu je větší možnost manipulace a použití hrany štítu. Zbraň soupeře tolik neklouže po rovné hraně, jako po oválu kruhového štítu. Dýka je zbraň pro boj zblízka a u boje s mečem a štítem se jí užívá, dostanou-li se oba protivníci do těsné vzdálenosti, kdy jejich hlavní zbraně nemají prostor k použití, nebo přišel-li některý z bojujících o zbraň, takže mu zbývá už jenom ta dýka. Postavíme-li se k boji s mečem a štítem, je od začátku důležité, jakou pasivní ochranu nám štít v postoji nabízí. Má nám krýt hruď, krk a levou paži, včetně ramena. Náš obličej kouká nad štítem, který je naklopen plochou šikmě nahoru, jako kdybychom stáli v půli cesty ke krytí hlavy, která je ovšem dominantním cílem soupeře. Ukázali jsme si ze předu i z boku, jak držet štít a také meč. Meč může spočívat na rameni, ať již plochou nebo i hranou. Stejně tak může ovšem být meč za hlavou napřímen hrotem vpřed ve vysuté poloze, nebo spuštěn za tělem hrotem nazad, jako kdyby byl v nápřahu. Je-li meč v pozici před tělem napřímen hrotem vpřed, pak jsou předloktí a pěst v obzvláštním nebezpečí a je vhodné poskytnout jim ochranu štítem. Štít pak ruku provází nejen po dobu nápřahu, ale také po dobu útoku. Hrana štítu, stejně jako plocha, je důležitou součástí manipulace se soupeřovou čepelí. Rovnováha je podmínkou kvalitního šermování. Dosahujeme ji tím, že v jakémkoliv postoji máme oporu ve třech bodech. V mírně rozkročeném postoji, který nám poskytuje stabilitu ze předu dozadu, klademe chodidla do pravého úhlu. Předsunuté chodidlo, u praváka levé, je prvním bodem stability a je nasměrováno na soupeře. V útoku i obraně se váha pořád přesouvá ze předu dozadu, nebo alespoň je nám v tomto směru stability nejčastěji zapotřebí, ku příkladu předkláníme nebo zakláníme-li se. Chodidlo zasunuté nohy klademe vůči předsunutému do pravého úhlu a poskytuje stabilitě chybějící dva body, špičku a patu. Boční stabilita je tedy dosažena jenom chodidlem. Váha těla spočívá mírně na přední noze, protože pro návrat je to odrazová noha a pro útok je stejně obkračujeme. Útok se téměř zákonitě provádí před krokem zadní nohy, před přední. Kroky přibližovací nebo vzdalovací se provádějí stejně před krokem jako krok sun krokem. Zcela samostatným prostředkem pro kvalitní pohyb je přilnutí chodidel. Spočívá-li chodidlo spolehlivě celou plochou na podkladu, je krok jištěn proti uklouznutí. Chceme-li vést útok na soupeře, musí nám soupeř omylem, vyprovokovaně nebo vynuceně odhalit nekryté místo. Když se učíme šermu, útočíme vždy na základě výzvy. Výzva je pohyb, kterým se školní soupeř vědomě odkrývá a tím simuluje onu chybu, která je důvodem pro náš útok. Útok to je především bod a sek. Základní útoční návyk u meče a štítu je stabilní rovnovážné vykročení, které se ale spouští teprve pohybem ozbrojené paže. Správná chvíle pro krok vpřed je zde až tehdy, když naše zbraň míjí naše tělo.
Je zcela špatné, je-li nejdříve proveden útoční krok a pak teprve sek nebo bod. Je tomu tak proto, že přiblížením k soupeři vstupujeme do nebezpečné vzdálenosti a je v našem nejvyšším zájmu vstupovat do ní útokem čepelí a ne nabízením svého těla jako terče pro útok soupeře. Jak bylo vidět, bodnutí lze vést ve všech směrech a natočeních čepelí z libovolného výchozího postoje. Je ovšem dobré, když se současně s útokem staví štít do preventivního krytu, nejčastěji hlavy, protože tím předcházíme možnosti souzásahu. Je-li hlava nekryta, útočí na ni zkušený soupeř instinktivně a automaticky. Tak přátelé, máme tu jablčko a urobíme si taky malý pokus. Toto je dotyk. Spojený s tlakom. Tlačím hodně. Jablčko je nepoškodené. Čiže ocel, akokoliv nabrúsená, keď je len tlačená, neublíží. A chceme ublížit, musíme potiahnuť a nastává rez. Čiže tlak spojený s ťahom je rez. Pokiaľ chceme dosiahnuť iný efekt, tak môžeme spôsobiť úder. Úder to je pohyb, kedy sa čepel dotkne toho materiálu energickou silou. No, zaseklo sa nám to tak zhruba asi do tretiny. Toto je úder. Samozrejme, úder ostrou zbraňou spôsobuje to zapichnutie. Teraz spravíme sek. Sek je kombinácia úderu a rezu. Čiže úder, ale zároveň rez. A preto môže byť buď dopredný, čiže tzv. Tlačený, alebo dozadný, čiže ťahaný. Keď spravíme úder dopredný, vyzerá to potom takto. No. Videli sme, že čepel sa zasekla do polovice, čiže je to účinnejšie. A posledný a najúčinnejší je sek ťahaný, ktorý bude spojený úder s rezom dozadným, kedy sme presekli jablčko celkom. Umět správně seknout nebo bodnout nese v sobě čtyři aspekty, které spolu přímo nesouvisejí, ale ovlivňují se a následující vychází z předchozího. Prvním aspektem je umět svůj sek nebo bodnutí umístit s dokonalou přesností na odpovídající místo těla soupeře a tlumit ho takovým způsobem, aby soupeři nebyla způsobena újma. Proto každý útok nacvičujeme zcela pomalu a postupným zrychlováním jej precizujeme. Měkosti útoku dosahujeme tím, že oproti reálnému funkčnímu seku ubereme na intenzitě úderu a podstatně zvýšíme podíl řezu. Vektor síly pak nepůsobí na tělo v pravém úhlu, ale velice šikmě. Čepel se jenom otře o tělo objektu útoku a divák nevidí trapné brždění. Zde nám pomáhá umění pravého seku, protože k věrohodnosti výkonu je zapotřebí vycházet na prvním místě ze skutečné znalosti a až pak ji choreograficky přetavit do přesvědčivého uměleckého obrazu. Druhým aspektem je tudíž znalost, jak účinně tnout a bodat tak, aby v reálném boji byl protivník proseknut nebo probodnut. Tato schopnost rozhodně náleží k výbavě dokonalého bojovníka a lze ji pěstovat na zástupních cílech, jakými jsou kmínek stromku, otep slámy nebo zvířecí maso s kostmi. Třetí aspekt je zcela umělecký a patří do oblasti iluze. Zajímat bude především ty, kdo se věnují scénickému stvárnění boje. Seknutí nebo bodnutí simulujeme spolu s hereckým stvárněním účinku zásahu. Je-li to sek, podpoříme jeho průběh tím, že ve směru seknutí vyvoláme rotaci těla, jako kdyby čepel měla zoubky, kterými nás strhla do tohoto směru. Bodnutí má dvě fáze. Vnikání a vytažení. I když obě ve skutečnosti probíhají zpravidla hladce, zviditelnění efektu podtrhneme iluzí odporu proti vniknutí a stejného odporu proti vytažení. Součástí simulování útoku je také umění, jak zásah přijmout, jak nastavit seku vždy plochu, do které se může opřít, jak tělem spolupracovat v změkčení útoku a jak také ryze herecky zahrát to umírání.
Upozorňuji, jakékoliv inscenování šermu má-li být bezpečné a přesvědčivé, musí se dít dle pevné choreografie. Jakékoliv improvizování v hraném předvádění šermu je selháním, které nepatří před diváka. Improvizace je nebezpečná a směšná současně. Umět se bránit je stejně důležité jako umět útočit. Žádná obrana sama o sobě nepřináší úspěch, není-li po ní vykonaný včasný protiútok. Aby jsme jej mohli vést, musíme si být vědomi prosté skutečnosti, že úměrně postoji a pohybu soupeře odkrývají se nám pořád jiné cíle na těle soupeře a zejména i ty cíle jsou jednou dostupnější, jindy je ochrana štítem téměř neprůchodná. Za včasný protiútok lze pokládat ten útok, který je vykonaný okamžitě a důrazně, bez prodlevy pokrytu nebo současně. Nejjednodušší a také nejefektivnější způsob obrany je úhyb, který je také jednou z metod, jak pro sebe otevřít ta odkrytá místa na soupeři, která jsou jinak špatně dostupná. Podstatou úhybu je, že v okamžiku útoku soupeře se naše tělo odsune z pozice, kde by mohlo být zasaženo, a po dobu tohoto počínání vykonáme nápřah nebo i start do našeho vlastního útoku. Soupeř má situaci stíženou tím, že se zrovna snaží utlumit svůj teď již zmařený útok a obrátit svou vlastní energii k obranému dění. Útočí-li soupeř a my reakčně zvládáme jeho útok, pak je nejefektivnější forma obrany útok do soupeřova útoku. Je založen na prosté poučce vyplývající ze způsobu, jak fungují mozek a následně také pohybové funkce člověka. V jisté fázi útoku totiž soupeř, i kdyby nakrásně viděl, že se řítí do debaklu, nedovede již svůj pohyb zastavit. Proto vedeme-li v této fázi útok na něj a dovedeme-li současně znemožnit úspěšnost jeho útoku, pak vítězíme mezi útokem, útokem správně načasovaným, do soupeřova útoku. Nejčastějším terčem na soupeři pak bývá vysunutá část jeho těla, ku příkladu útočící ruka nebo koleno, ale také tělo nebo hlava se mohou stát terčem tempového meziútoku. Co je to opozice? Když vedeme svůj útok a zároveň tlačíme na soupeřovu zbraň v takové míře, že ji tím během útoku paralyzujeme, děláme takzvanou opozici. Útok s opozicí je tedy jakýsi jištěný útok, kdy soupeři stěžujeme možnost obrany. Kryjeme-li soupeřův útok u meče a štítu, může se tak dít stejně štítem jako mečem. V okamžiku, kdy kryjeme, ocitáme se tedy v situaci jakoby opozice. Když ale chceme štít nebo meč od soupeřovy zbraně odpoutat, abychom zaútočili prostým volným útokem, výhodu opozice bychom okamžitě ztratili. Proto z husta pokrytu přebíráme opozici z té pomůcky, kterou jsme kryli na druhou stranu, z meče na štít nebo ze štítu na meč. A uvolněnou zbraní nebo štítem pak vedeme útok. Zda budeme krýt mečem a útočit štítem, nebo naopak, je zcela věcí našeho rozhodnutí, nebo to prostě vyplyne ze situace. Útočíme-li na soupeře, který náš útok vykryje, ale neudělá okamžitý včasný protiútok, je to důvod k okamžitému obnovení útoku. Většinou ovšem nečekáme až na signál, zda soupeř bude nebo nebude vést protiútok. V předešlém konání soupeře jsme si totiž povšimli, že jeho protiútoky nejsou tak pohotové a tím nám vznikl prostor pro obnovení útoku. Nejjednodušší formou obnovení útoku je vázat to, čím kryl, ať již to byl meč nebo štít, odkrýt tak násilně terč a vést včasný útok.
Nejčastější bitevní situací je boj, kdy jeden protivník běží proti stojícímu nebo také běžícímu soupeři. Je tomu tak prakticky v každé situaci, vyjma regulérního souboje. Kromě toho také v souboji dochází k takovým situacím, kdy jeden z protivníků se rozeběhne na druhého, ne-li opravdu, pak přinejmenším kvůli psychologickému nátlaku. Vidíme to i na dobových kresbách v šermířských knížkách, kde zhusta oba šermíři jsou zobrazeni ve skoku. Střetní boj se v zásadě neliší ani svými prvky, ani průběhem od standardního boje, ale má několik specifických vlastností, které je zapotřebí respektovat. Především je těžší odhadnout chvíli prosek, protože v rychlém běhu je nutno počítat s předstihem a odhadneme-li chvíli špatně, můžeme v lehčím případě soupeře minout nebo na něj prostě nedosáhnout a v tom horším nás soupeř, který svůj útok správně časoval, zasáhne. Nedojde-li k zásahu, nemá se běžící zastavovat u soupeře, zejména ne u stojícího soupeře. Zastaví-li se, vystavuje se riziku zásahu, protože na změnu rychlosti vlastního pohybu se musí adaptovat. Je lepší proběhnout a pak se k soupeři vrátit. Výjimkou jsou situace, kdy jej soupeř, poutaný jiným protivníkem, vypustí z patrnosti nebo má jinou viditelnou potíž. Je ovšem zapotřebí opatrnosti, protože to může být léčka. Thank you.
Po odražení útoku běžícího soupeře se automaticky střet přesouvá za záda stojícího a chce-li tento zasáhnout běžícího, musí sekat hodně rychle a otáčet se přitom. Tím ovšem odkryje záda další vlně útočících, je-li nepřátel více. Jednou ze základních zásad boje ve skupině je, že útočím na přítelova soupeře, jak jen je to možné, protože ten bude zaměstnán mým přítelem a tedy jej zasáhnu lehčeji. Neli, pak jej přinejmenším zaměstnám já a přítel získá příležitost pro zásah. Tahle souhra je nezbytnou součástí bojeschopnosti skupiny. Povalení soupeře je způsob nekrvavé likvidace protivníka. Nechceme-li, aby soupeř vstal a pokračoval v boji, nebo aby nás zbraní ohrožoval z polohy ležmo, musíme jako součást povalení následně blokovat jeho zbraň a nasadit mu vlastní zbraň jako hrozbu. Je dobré rozšířit svou převahu tím, že po povalení přišlápneme jeho zbraň nohou. Principem povalení je násilné vyhození protivníka z rovnováhy. Dosahujeme toho zpravidla po likvidaci soupeřova útoku, zejména takového, který je provázen extrémním přiblížením. První fází je vlastní spolehlivý kryt. S minimální prodlevou, téměř současně, následuje zakročení soupeřovi předsunuté nohy nebo nášlap soupeřova kolene a současný úhos nebo tlak na místo nad těžištěm soupeře. Protože síla, kterou soupeře srážíme, je směrována do strany, je zapotřebí mít v průběhu povolení značně pevný a stabilní postoj. Zbraní nebo štítem, kterým jsme kryli, kontrolujeme průběžně zbraň soupeře, aby ani náhodou, ani úmyslně nevyklouzla z naší vazby a provázíme ji až po dopad na zem, kde ji pak pro jistotu můžeme přišlápnout. Ač je povalení zdánlivě humánní metoda likvidace protivníka, lze je scénicky předvádět jenom se sehraným partnerem. Metody nátlaku mají násilný charakter a ty nejspolehlivější body, kde je zapotřebí vyvinout tlak nebo vést úhos, jsou obličej, krk a horní hruď s klíční kostí.
Nejjistější a také nejúčinnější způsob, jak soupeře odzbrojit, je vytrhnout mu zbraň pákou. Odzbrojený soupeř může být ovšem také nebezpečný, proto u nácviku nasazujeme po výkonu odzbrojení symbolicky ostří meče na soupeřovo tělo, abychom tím demonstrovali svou způsobilost vést boj dále a do důsledků. První fází je tedy spolehlivý kryt. Druhou fází je nasazení páky. Má-li být páka pákou, je zapotřebí dvou bodů kontaktu. Otoční bod páčení a bod, kde vyvíjíme tlak. Tyto body se v průběhu páčení jednou vymění. Páku nasazujeme na kořen meče, nebo ještě raději na zápěstí soupeře. Třetí fází je tlak směrem k soupeři, který má za účel dostat jeho zbraň do nepřirozené polohy. Pevným otočným bodem je tudíž kontaktní místo kořene meče nebo zápěstí a místem tlaku je bod krytu. Mezi těmito body musí být co největší vzdálenost a tuhle vzdálenost musíme udržovat v průběhu celého páčení, jinak se síla páky umenší. Poslední fází je tah k sobě. Tradiční souboj na volské koži. Bojovníci vystřídají počas boja tři zbraně: oštěp, sekeru a meč podle vlastného rozhodnutí. Jediné pravidlo: nesmí opustit volskou kožu, aspoň špičkou nohy. Častou zbraně, jinou častou těla, musí se kože dotýkat. Pokud ji opustí, prehrávají. Bojovníci, začněte. Odin a Thor! Odin a Thor! Vážení priatelia, zaoberali sme sa chvíľu šermom, mečom a štítom. Prepracovali sme sa samozrejme len k základom, pretože meč a štít je disciplína, ktorá má oveľa, oveľa väčší rozsah a je ďaleko lepšie, ak sa skutočne všetko precvičovanie deje pod dohľadom majstra.
Doufám a verím, že se pri nějaké další kazete stretneme pri budovaní ďalších a ďalších stupňov, ktoré ale je možné budovať až po dosiahnutí alebo ovládnutí základov, ktoré sme práve spolu absolvovali. Keď ma vidíte s pohárom, nie je to náhoda, nejdem vás učiť boj pohárom, to nie, ale tak ako patrí meč k rytierovi, patrí k nemu aj jeho pohár. A tak ako meč má svoje meno, tak aj pohár má svoje meno. A je to kultovný predmet, pretože spoločné požívanie nápoje a jedla je jednak zdvorilosť a jednak je to istý rituál priateľstva. Takže ja by som vám chcel na záver týmto pohárom pripiť na úspech vášho šermianského konania a na to, aby ste s kazetou, ktorú ste práve videli, zažili veľa poučenia a radosti. Na zdravie a dovidenia. Zabýváme-li se šermem, je v našem zájmu uvědomovat si některé zásady, které mají obecnou platnost. Šerm je disciplína, které se učíme dlouho a postupně. Průměrná doba pro ovládnutí umění šermu je 6 let. Proto je směšné, když začátečník v šermu řekne, tohle já dělat nebudu, nebo tohle je blbost. To je jako kdyby někdo viděl v televizi pořad o houslovém virtuózovi, který vysvětloval, jak on to dělá, že tak mistrovsky hraje, a náš divák by mu napsal, že je to podvod, slovy zkusil jsem to a nefungovalo to. Schopnost odečíst z obrazu správně postup výkonu techniky je obtížné a úměrně jak roste šermířská vyspělost, roste i tato schopnost. Každý detail a jeho časový sled jsou důležité. Sochař a malíř Michelangelo Buonarroti jednou řekl, dokonalost spočívá v maličkostech, ale dokonalost sama není žádná maličkost. O umění šermu to platí stejně jako o výtvarném umění. Mečem a štítem se bojovalo ve všech zemích Evropy, jenomže se nám žel nedochovaly dostatečné písemné prameny, které by nám třeba pomohly poskytnout systém nebo alespoň terminologii jeho začátku. Proto bude praktické, budeme-li jednotlivým útokům říkat dle německých autorů ze 14. století. Útok na hlavu tak bude ze střechy, šikmý a kostný útok ze zhora bude bík, vodorovné útoky budou trpaslíci, šikmé a kosmé útoky ze spod kanci a středový útok na dolní polovinu těla s čepelí ve svislém směru břitů bude pluh. Stejně tak pojmenujeme kryty. Být dobrým bojovníkem to není jenom věcí dobrého krytu a silného úderu. Není to ani věcí hbitosti nebo zarputilosti, i když všechny tyto vlastnosti jsou ku prospěchu. Dobrý bojovník má mít zejména pevnou a vyrovnanou mysl, ta mu umožňuje správné myšlení stratéga a taktika boje. Pak má mít pohotovost myšlenky i těla, aby byl schopen včas a beze spěchu vykonat strategická rozhodnutí, a pak má být technicky na výši, aby byl schopen tyto výkony účinně provést. Všechny tyto vlastnosti se nabývají cvičením. Průměrný čas pro osvojení si umění šermu je 6 let, ale jsou nadaní bojovníci, kteří již po 2 letech dosahují skvělých výsledků. Poslední, i když zdaleka ne nejméně důležitou vlastností bojovníka, je jeho etika. Je to schopnost morálně řešit zacházení se zbraní, její použití, vztah ke zbrani své i ke zbraní jiných šermířů, vztah k osobám, zvířatům a věcem a vůbec ke světu kolem nás. Dobrý šermíř je tím mužem, ve kterém všechno pozitivní nachází zastání a všechno špatné aktivní odpor. Je rytířem ducha, nejenom zrození nebo tradice. Ještě jedno upozornění na ochranné pomůcky. Sportovně historické zápolení začíná nabývat charakteru samostatného hnutí, ale má-li být akceptovatelné, pak musí být pro boj použity zástupní zbraně. Místo mečů třeba ratanové hole nebo novodurové trubky, ještě navíc obalené molitanem a tak dále. Ochranné pomůcky musí chránit celý obličej, krk, lokty, kolena a pěsti a také ostatní části těla, jak proti zlomení od síly úderu, tak také proti vniknutí zbraně. Zatím nejsou k dispozici speciální pomůcky pro historické šermování, ale kombinací pomůcek pro lední hokej, házenou, motocross a podobně dovedeme sestavit kompletní sadu ochranných dílů.
Dovedou-li to šermíři sami, mohou si ale mnohé sami vyrobit speciálně pro svou potřebu a je vítané, vycházejí-li přitom z historických vzorů. Každopádně, ač v také nebo onaké podobě, nesmějí chybět u tvrdých nácviků útoků na tělo. Ještě důležitější pak je tomu u disciplin, kde se soupeři chtějí opravdu šermířsky měřit. Sportovně historičtí bojovníci proto prozatím svým vzhledem nejsou žádní frajeři v kroužkových zbrojích s meči v rukou, ale spíše něco jako hokejisté v částečně historickém dresu. Thank you.